Měl si mi říct dřív, jestli potřebuješ pokoj. Teď už je pozdě. Matčin hlas byl plochý, odmítavý, jako by vysvětlovala něco samozřejmého dítěti. Tvůj pokoj jsme dali Gregorimu. Je to ženichův obchodní partner. Na rozdíl od tebe je to velká osobnost. Stála jsem v hale horské chaty, u nohou jsem měla svůj malý kufr a vzduch naplňovala vůně borovice a drahých svíček. Venku se nekonečně táhly kolorecké skály, krásné a lhostejné. Uvnitř se mi sevřelo srdce. Mami, potvrdila jsem svůj pokoj před 3 měsíci, řekla jsem a udržela pevný hlas, i když se mi třásly ruce. Zálohu jsem poslala sama. No, věci se změnily. Upravila si perlový náhrdelník na krku. Nepochybně dárek od mé sestry Vivian. Letěla jsem ze Seattlu speciálně kvůli tomuhle. Jeho konexe by mohly manželovi tvé sestry nesmírně pomoci. Rozumíš tomu, že? Rozuměla jsem dokonale. Jenže na mě nezáleželo. Jmenuji se Harper. Bylo mi 29 let a celý život jsem strávila v roli neviditelné dcery. Tou, která tu vždycky byla, ale nikdy ji nebylo doopravdy vidět. Ta spolehlivá. Ta tichá, ta, která nedělala žádné vlny a o nic nežádala, protože žádat znamenalo zklamání. Pracovala jsem jako servírka v bistru v Denveru a dělala dvojité směny, abych zaplatila nájem za svůj malý byt. Ale taková jsem být nechtěla. V tichých hodinách mezi půlnocí a svítáním jsem psala všechno, co jsem měla, jsem vložila do příběhů o ženách, které našly svou sílu, překonaly nemožné překážky a byly milovány přesně takové, jaké byly. Pod pseudonymem jsem sama vydala 3 romány, a i když mě neudělali bohatou ani slavnou, byly moje. Byly důkazem, že existuje i mimo roli, kterou mi přisoudila rodina. Moje sestra Vivian se vdávala za muže jménem Preston. Byl to syn významného developera v Colorado Springs a tato svatba nebyla ani tak oslavou lásky, jako spíš spojením ambicí. Všechno muselo být perfektní a perfektní znamenalo upřednostnit lidi, na kterých záleželo. Já jsem mezi ně nepatřil. Kde mám zůstat? Zeptala jsem se a nenáviděla jsem, jak slabě můj hlas zní. Asi 20 minut odsud je ubytovna, řekla mi matka. Není to žádný luxus, ale pro někoho v tvé situaci to bude stačit. Pro někoho v mé situaci. Někoho, kdo pracuje za spropitné. Někdo, kdo sní nepraktické sny. Někdo, kdo by nikdy neudělal velkou věc. Obřad je zítra ve 2, pokračovala a už se otáčela. Nepřiď pozdě. Vivian chce fotky v 1. Vezmi si něco vhodného. Ty černé šaty, které jsi přinesla minulé Vánoce, vypadaly jako pytel na odpadky. Odešla, aniž by se ohlédla, a podpatky jí klapaly o mramorovou podlahu. Dívala jsem se, jak odchází, a cítila, jak se mi v hrudi rozlévá známá bolest. Nebyla to nová bolest. Byla to stará bolest, vyhlazená léty opakování, ale něco v této chvíli bylo jiné. Těžší, vzal jsem si kufr a šel k recepci. Recepční, mladá žena s laskavýma očima, se na mě soucitně podívala. Je mi to moc líto, řekla tiše. Viděla jsem, co se stalo. Vaše matka trvala na tom, abychom vám dnes ráno znovu přidělili pokoj. To je v pořádku, řekla jsem. A chtěla jsem, aby to znělo statečně, ale vyznělo to naprázdno. Můžeš mi doporučit ubytovnu, zmínila se. Recepční si zapsala adresu a s malým, smutným úsměvem mi ji podala. Ať už to stojí, co to stojí, zasloužíte si lepší. Poděkovala jsem jí a vyšla ven do chladného horského vzduchu. Slunce zapadalo, zbarvovalo oblohu do odstínů oranžové a růžové a já tam chvíli stála a vdechovala ho. Ta krása mi připadala nějak krutá. Připomínala mi, že svět může být ohromující, i když vám puká srdce. O 40 minut později jsem našla hostel, malou budovu s odlupující se barvou a blikajícím neonovým nápisem. Pokoj, který jsem si pronajala, byl sotva větší než skříň,
s tenkou matrací a oknem, které se nedalo úplně zavřít, seděla jsem na kraji postele a zírala do zdi. Zítra se budu usmívat. Stála bych na fotografiích, jak jsem měla. Pogratulovala bych sestře a předstírala, že mě nic z toho nebolí. Dělala jsem to tak celý život, co byl jeden den navíc, ale jak jsem tak seděla v tom malém pokoji a poslouchala, jak vítr hvízdá škvírou v okně, něco se ve mně pohnulo. Ještě jsem to nedokázala pojmenovat. Nedokázal jsem vidět jeho tvar ani pochopit jeho váhu, ale bylo to tam, rostlo to ve tmě jako semínko čekající na jaro, tehdy jsem to nevěděla. Ale tohle byl začátek všeho, okamžik, kdy jsem přestala být dcerou, kterou chtěli, a začala se stávat ženou, kterou jsem měla být. Postel v hostelu zavrzala, když jsem si lehla a přetáhla si tenkou deku přes ramena. Spánek přicházel pomalu, přerušovaný myšlenkami na všechny ty chvíle, kdy jsem byla odstrčená, na všechny okamžiky, kdy jsem spolkla svou bolest a nazvala ji přijetím. Zítra to bude jiné. Ještě jsem nevěděla jak. Ale cítila jsem to v kostech. Něco se blížilo, vyrůstat v mé rodině znamenalo pochopit své místo v hierarchii. Vivian byla slunce a my ostatní jsme byli planety obíhající kolem jejího světla. Narodila se krásná a moji rodiče s tou krásou zacházeli jako s božským darem, který vyžaduje uctívání. Já jsem se narodil o 2 roky později a od začátku jsem byl jiný, tišší, méně náročný. Brzy jsem se naučila, že mé potřeby budou vždy až na druhém místě, a tak jsem je přestala vyslovovat. Stala jsem se lehkým dítětem, tím, které nikdy nedělalo problémy, tím, které ustupovalo do pozadí, zatímco Vivian byla v centru dění. Otec odešel, když mi bylo 11. Znovu se oženil s ženou v Kalifornii a založil si novou rodinu, občas zavolal na narozeniny a Vánoce, až i tyhle telefonáty přestaly chodit. Po jeho nepřítomnosti zůstala díra, kterou moje matka zaplnila ambicemi pro Vivian. Když už jsme nemohli mít úplnou rodinu, mohli jsme mít alespoň úspěšnou. A úspěch v matčiných očích znamenal Vivianin úspěch. Vzpomínám si na den, kdy jsem matce ukázal svůj první dokončený rukopis. Bylo mi 23, pracovala jsem v bistru a zároveň jsem navštěvovala online kurzy tvůrčího psaní. 2 roky jsem do toho příběhu vkládala duši a zoufale jsem chtěla, aby na mě byla pyšná. Podívala se na titulní stránku a odložila ji stranou. To je hezké, drahá. Ale kdy si najdeš skutečnou práci? Vivian ve firmě právě povýšili. Už nikdy jsem jí své psaní neukázala. Moje romány si našly malé, ale věrné čtenáře na internetu. Recenze byly povzbudivé, čtenáři se s mými příběhy o ženách, které znovu získávají svůj život, žili, bez peněz na marketing nebo kontaktů v oboru byl růst pomalý. Prodejem knih jsem si vydělala tolik, abych pokryla svůj účet za telefon, nic víc. Pro mou rodinu jsem tak byla neúspěšná, snílek, který se odmítal probudit. Vivian se mezitím dařilo. Pracovala ve špičkové architektonické firmě a navrhovala luxusní domy pro bohaté klienty. Chodila s muži s impozantními tituly a drahými hodinkami. Když oznámila zasnoubení s Prestonem, máma se rozplakala radostí a okamžitě začala plánovat svatbu století. Samozřejmě mě požádala, abych jí s plánováním pomohla. Adresovala jsem 300 pozvánek ručně, protože jsem měla úhledný rukopis. Zjišťovala jsem dodavatele a místa konání, protože jsem byla organizovaná. Proseděla jsem nekonečné diskuse o květinové výzdobě a zasedacím pořádku a nabízela názory, které byly okamžitě ignorovány. Když byl seznam pozvánek dokončen, všimla jsem si, že moje jméno je označeno jako účastník sám. Nemáš doprovod, vysvětlila mi matka, když jsem se zeptala. Nemůžeme si dovolit plýtvat místem pro někoho, kdo neexistuje. Měla na mysli, že nemám přítele. Měla na mysli, že jsem sama a že osamělost je břemeno, kterému by se rodina neměla přizpůsobovat. Spolkla jsem bolest a neřekla nic. V týdnech před svatbou mi Vivian zavolala přesně 2krát. Jednou, aby mi potvrdila, že přijdu, a jednou, aby mi připomněla,
že družičky mají na sobě prachově růžovou, neruměnou, a já bych se neměla ukázat v ničem, co by mohlo kolidovat. Nebyla jsem družička, byla jsem jen sestra, ta, která bude stát na okraji fotografií, které budou v případě potřeby oříznuty. Večer před odjezdem na Horskou Četu jsem zůstala dlouho do noci v bistru, abych zaskočila za kolegyni na směně. Uklízela jsem stoly až do půlnoci a počítala z propitné, které by mi zaplatilo benzín, a šaty, které jsem si koupila ve výprodeji. Jeden zákazník nechal na $50 účtu $20 bankovku a já tam stála, zírala na ní a cítila, jak ve mně něco praská. Přemýšlela jsem o svých románech, o ženách v nich, které odmítali přijmout méně, než si zasloužili. Napsala jsem je, protože jsem chtěla věřit, že proměna je možná. Ale byla jsem tady a stále čekala na povolení k existenci. Na mobilu mi zazvonila zpráva od matky. Nezapomeň si vzít knihu hostů. Vivian s tebou počítá. Samozřejmě, že počítala. Na pochůzky jsem byla dobrá. Bylo na mě spolehnutí. Byla jsem neviditelná, ten večer jsem si zbalila tašku s knihou hostů pečlivě zastrčenou nahoře. Zbalila jsem si šaty z výprodeje a svůj jediný pár dobrých bot, zbalila jsem si notebook, protože jsem si ho vždycky brala s sebou, protože psaní bylo to jediné, co mě udržovalo při smyslech. Cesta do hor byla nádherná. Sledovala jsem, jak město ustupuje lesům a vzduch je s každým kilometrem chladnější a čistší. Říkala jsem si, že tenhle víkend bude fajn, udělám, co se ode mě očekává, usměju se, když to bude potřeba, a vrátím se domů, do svého klidného bytu a klidného života. Říkala jsem si, že mi to nevadí, ale když jsem vjela na parkoviště u chaty a viděla, jak se obsluha hrne vítat drahá auta kolem, cítila jsem, jak se mi lež usadila v žaludku jako kámen. Nebyla jsem v pořádku. Nikdy jsem nebyla v pořádku. Jen jsem to uměl velmi dobře předstírat, uvnitř louže probíhaly přípravy. Květinářky aranžovaly obrovské výstavy bílých růží. Cateringové firmy připravily stanoviště se šampaňským a delikátními předkrmy, všichni se cílevědomě pohybovali a přispívali k něčemu krásnému. Stála jsem uprostřed toho všeho, v ruce držela svůj levný kufr a čekala, až mě někdo vezme na vědomí. Nikdo to neudělal, nakonec jsem našla matku a ta mi sdělila novinku o mém pokoji. Tehdy jsem se dozvěděla, že i moje místo na sestřině svatbě bylo přenecháno někomu důležitějšímu, a tehdy jsem začala přemýšlet, jestli už toho konečně nemám dost. Pokoj v hostelu mi v ranním světle připadal ještě menší. Probudil mě zvuk ptáků za oknem a vzdálený hukot kamionů na dálnici. Na chvíli jsem zapomněl, kde jsem, pak se mi vzpomínky vrátily a já jsem ležel. Zíral na vodou potřísněný strop a cítil tíhu nadcházejícího dne. Osprchoval jsem se v koupelně na konci chodby, kde po 2 minutách tekla studená voda, osušila jsem si vlasy tenkým ručníkem a oblékla si šaty z výprodeje, jednoduché tmavě modré, které by moje matka nejspíš skritizovala. Pečlivě jsem se nalíčila způsobem, který jsem se naučila z internetových návodů, protože mě to nikdo z rodiny nikdy nenaučil. Když jsem se vracela do hor k chatě, bylo už poledne. Parkoviště bylo plné luxusních vozidel, jejichž naleštěné povrchy se leskly v podzimním slunci. Zaparkoval jsem svůj 10 let starý sedan na vzdáleném okraji parkoviště, kde nikomu nedělal ostudu. Když jsem přijel, fotografování už probíhalo. Vivian stála ve svých úžasných bílých šatech, obklopená družičkami a zaprášenými řadami. Smáli se a pouzovali, zatímco fotograf cvakal. Matka se vznášela opodál, upravovala vlečky a rovnala závoje, zcela ve svém živlu. Harper. Tady jsi. Matčin hlas byl ostrý. Jdeš skoro pozdě. Postav se támhle k tetě Patricii. Stoupla jsem si tam, kam mi řekla. Teta Patricie vonila levandulí a nesouhlasem, prohlížela si mě nahoru a dolů a neřekla nic, což bylo jaksi horší než kritika. Fotograf pořídil desítky fotografií, rodinných skupinek, záběrů svatebčanů, upřímných momentek, které vůbec upřímné nebyly. V každé konfiguraci jsem byla umístěna na okraj, někdy za vyššími příbuznými,
někdy prostě mimo. Tohle je jen nejbližší rodina, oznámil fotograf v jednu chvíli. Vykročil jsem dopředu, ale moje matka zvedla ruku. To znamená jen Vivian, Preston a rodiče. Ustoupila jsem. Samozřejmě. Mezi nejbližší rodinu jsem nepatřila já. Obřad byl krásný, Vivian kráčela uličkou za doprovodu smyčcového kvarteta, zářivá a triumfující. Preston čekal u oltáře se slzami v očích. Účinkující mluvili o lásce a partnerství a o budování společné budoucnosti, všichni plakali, včetně mě, i když moje slzy byly komplikované. Sledovala jsem, jak moje sestra slibuje někomu lásku navždy, a přemýšlela jsem, jaké to je, přemýšlela jsem, jestli někdy někdo bude stát u oltáře a čekat na mě a plakat slzy radosti, protože jsem si ho vybrala. Po obřadu následovala hostina. Taneční sál se proměnil v zázračnou zemi bílých květin a zlatavého světla svíček. Jídlo bylo vynikající, několik chodů z věcí, které jsem nedokázala vyslovit, a číšníci je servírovali, jako by mě litovali. Seděla jsem u stolu blízko dveří do kuchyně, se vzdálenými příbuznými, které jsem neviděla od dětství. Gregory, obchodní partner, který mi zabral pokoj, seděl u hlavního stolu se svatebčany, byl pohledný a sebevědomý, smál se něčemu, co řekl Preston, a vůbec si neuvědomoval, že mě jeho přítomnost stála místo. Tiše jsem jedla a poslouchala, jak moji spolustolovníci probírají své různé úspěchy. Bratranec účetní firmu. Dcera tety Margaret nastupovala na medicínu. Každý se chtěl podělit o něco působivého, když se mě zeptali, co dělám, odpověděla jsem, že pracuji v gastronomii a bokem se věnuji psaní. Následovalo ohlušující ticho, Vivian tančila s Prestonem, pak s naší matkou, pak s průvodem významných hostů. Se mnou netančila. Celý večer se na mě sotva podívala. V jednu chvíli jsem se omluvil a vyšel ven na terasu. Horský vzduch byl chladný a svěží a já tam stála, dívala se na hvězdy a cítila se osamělejší než kdykoliv v životě. Krásná noc, ozval se za mnou hlas. Otočila jsem se. Byl to jeden z číšníků, mladý muž zhruba v mém věku s milýma očima a upřímným úsměvem. To je, souhlasila jsem. Je tam těžká společnost, řekl a opřel se o zábradlí vedle mě. Pozoroval jsem to. Vypadá to, že jsi jediná opravdová osoba na celé téhle akci. Navzdory sobě jsem se zasmála. Je to tak zřejmé. Jen pro ty z nás, kteří jsou také neviditelní. Usmál se. Mimochodem, já jsem Julian Harper. Několik minut jsme si povídali o ničem důležitém. Pracoval na vysoké škole. Studoval žurnalistiku. Chtěl taky psát. Zeptal se na moje knihy a já mu je vyprávěla a překvapilo mě, jak dobrý pocit je, že mě někdo slyší. Měla bys pokračovat, řekl, než se vrátil dovnitř. Tvoje příběhy by jednou mohly někomu změnit život. Nikdy nevíš, kdo je bude potřebovat. Stála jsem tam ještě dlouho po jeho odchodu a jeho slova mi zněla v hlavě. Tvé příběhy mohou někomu změnit život. Přemýšlela jsem o ženách, o kterých jsem psala. Na ty, které odešly ze situací, které je snižovaly. O těch, které si vybrali sami sebe, když je všichni ostatní opustili. O těchto ženách jsem psala celé roky, možná bylo na čase stát se jednou z nich, na recepci jsem se nevrátila. Došla jsem k autu, sjela z hor do hostelu a posadila se na tenkou matraci v malém pokoji. Otevřel jsem notebook a zíral na prázdnou stránku. Pak jsem začal psal jsem, dokud mě nebolely prsty a nevysvětlo slunce. Psala jsem svou bolest, vztek a naději, vypsala jsem ženu, která konečně řekla dost. Která odešla od všech, kvůli kterým se kdy cítila malá, která si vybudovala tak krásný život, že nepotřebuje souhlas nikoho jiného. Když jsem skončila, měla jsem první kapitolu něčeho nového, něčeho silného. Na druhý den ráno jsem si zamluvila lístek na autobus do Seattlu. S nikým jsem se neloučila. Jen jsem si zbalil tašku,
odhlásil se z hostelu a odjel. Moje rodina si nevšimla, že jsem byl 3 dny pryč, to už jsem si budoval nový život, Seattle mě přivítal deštěm a možností. Přijela jsem se $400 na účtu, kufrem plným oblečení z výprodejů a horoucím odhodláním stát se někým novým. Našla jsem si levný pokoj v penzionu poblíž Pioneer Square a okamžitě jsem si začala hledat práci. Během týdne jsem měla 2 práce. Dny v kavárně v Capitol Hill. Po nocích v knihkupectví, kde se pořádala čtení s otevřeným mikrofonem. V knihkupectví se všechno změnilo, začala jsem navštěvovat čtení a poslouchat básníky a prozaiky, jak se dělí o svou tvorbu. Zpočátku jsem byla příliš nervózní, než abych se zúčastnila. Ale jednoho čtvrtečního večera jsem na popud stálé čtenářky jménem Gabriela, která se stala něčím jako mou přítelkyní, přistoupila k mikrofonu. Četla jsem ze svého nového románu, který jsem začala psát ten večer v hostelu. Nejdřív se mi třásl hlas, ale když jsem pokračovala, něco se změnilo. Slova ze mě vycházela, syrová a upřímná, a když jsem skončila, místnost stichla. Pak se ozval potlesk. Opravdový, nefalšovaný potlesk. To bylo výjimečné, řekl potom jeden muž a přistoupil ke mně s takovou intenzitou, že jsem ustoupil. Byl vysoký, měl stříbrem prokvetlé vlasy a bystré modré oči. Oblékal se jako člověk, který má peníze, ale mluvil jako někdo, kdo si pamatuje, že je nemá. Děkuji vám. Podařilo se mi to. Já jsem Alexandr, řekl a natáhl ruku. Vlastním nakladatelství. Valina Media. Určitě jste o něm slyšela. Slyšel jsem. Valina Media bylo jedno z nejprestižnějších nezávislých nakladatelství na severozápadě Pacifiku. Odstartovalo kariéru autorů, které jsem obdivoval. Četl jsem vaše první 3 knihy, pokračoval Alexandr a mě se málem zastavilo srdce. Váš pseudonym sleduji už 2 roky. Když jsem se dozvěděl, že dnes večer budete číst, musel jsem přijít. Přišel jste speciálně za mnou. Přišel. Usmál se a jeho tvář se změnila z impozantní na vřelou. Myslím, že jste jeden z nejtalentovanějších spisovatelů, s nimiž jsem se za posledních 20 let setkal, a myslím, že tento talent promrháváte vydáváním knih na vlastní pěst bez podpory. Nevěděl jsem, co na to říct. Něco takového se lidem, jako jsem já, nestávalo. Tohle byla věc snů, fikce. Zajděte se mnou zítra na kávu, řekl Alexandr. Povím vám, co vám můžu nabídnout. Pokud nemáš zájem, odejdeš a nic se nezmění. Ale pokud zájem máte, myslím, že bychom spolu mohli dokázat něco pozoruhodného. Souhlasila jsem, protože jak bych mohla nesouhlasit. Druhý den ráno jsme se sešli v klidné kavárně s výhledem na Elliott Bay. Alexandr nám vyložil svou vizi. Chtěl získat můj zpětný seznam a vydat můj nový román s plnou marketingovou podporou. Věřil, že by mé příběhy mohly oslovit miliony čtenářů, kdyby se jim dostalo vhodné platformy. Proč já? Zeptal jsem se, stále jsem nevěřil, že je to skutečné. Protože píšeš pravdu, řekl prostě. Vaše postavy působí opravdově, protože jsou skutečné. Jsou jako vy. A lidé touží po této autenticitě. Mluvili jsme spolu 3 hodiny. Vyprávěl mi o tom, jak z ničeho vybudoval Valina Media, o autorech, které podporoval, a o knihách, které změnily život. Ptal se na mou rodinu a já mu toho řekla víc, než jsem měla v úmyslu, o Vivian a mé matce. O svatbě a hostelu a o okamžiku, kdy jsem se rozhodl odejít. Nezaslouží si tě, řekl Alexandr tiše. Ale možná si je potřebovala, aby byli přesně takoví, jací jsou. Někdy nás lidé, kteří nás nejhlouběji zraňují, také osvobozují. Během následujících měsíců se Alexandr stal mým rádcem. Seznámil mě s redaktory, agenty a marketingovými specialisty. Pomohl mi vylepšit můj nový román,
dokud nezazářil, věřil ve mě s neochvějnou jistotou, kterou jsem nikdy předtím nezažila. A někde cestou se začalo rozvíjet něco dalšího, všimla jsem si, jak se Alexandrova tvář rozářila, když mě viděl, jak si pamatoval drobné detaily, o kterých jsem se letmo zmínila, jak se vždycky ujistil, že jsem se najedla, vyspala, že mám všechno, co potřebuji, abych se mohla soustředit na svou práci. Díváš se na ní jinak, poznamenala Gabriela jednoho večera v knihkupectví, a ona se na tebe dívá stejně. Nejdřív jsem to popřela. Byl starší, úspěšný, mimo mou ligu, ale city nechtěly zůstat pohřbené. Jednoho večera, když jsme se po dlouhé redakční práci procházeli po nábřeží, se Alexandr zastavil a otočil se ke mně. Moc jsem se snažil, abych se do tebe nezamiloval, řekl. Úplně se mi to nepodařilo. Podívala jsem se na něj. Na toho muže, který mě viděl, když mě nikdo jiný neviděl, který ve mě věřil, když jsem sotva věřila sama sobě. Přestala jsem se snažit nezamilovat už před několika týdny, přiznala jsem, políbil mě tam, na hladině se odrážela světla města a v dálce se ozývaly zvuky víl. Byl to polibek, o jakém jsem 100krát psala, ale nikdy jsem ho doopravdy nezažila, té noci jsem pochopila, co to znamená být vyvolená. Ne navzdory svým chybám nebo bojům, ale právě kvůli nim. Protože někdo konečně viděl všechno ze mě a chtěl přesně to, můj román vyšel o 6 měsíců později a sklidil uznání kritiky. Debutoval na žebříčku bestsellerů a zůstal tam několik týdnů, čtenáři se spojili s příběhem ženy, která odešla od všeho, co ji snižovalo, a vybudovala si život, který stojí za to žít. Nevěděli, že jde o autobiografický příběh. Ani to nepotřebovali, mezitím moje rodina neměla tušení, kde jsem. 2 týdny po příjezdu do Seattlu se mi vybil telefon a já si pořídila nové číslo. Nedovolal jsem se jim, abych je informoval. Nepsala jsem na sociální sítě, pokud věděli, tak jsem prostě zmizel, později jsem se prostřednictvím vzdálených příbuzných, kteří mě našli na internetu, dozvěděla, že máma zuřila, že si Vivian na svátečních setkáních stěžovala na mou sobeckost, že předpokládali, že se někde trápím, což dokazovalo, že jejich předpovědi byly správné, netušili, že se mi daří. Netušili, že jsem zamilovaná do muže, jehož čisté jmění přesahuje jejich nejdivočejší představy, netušili, že se ze mě stává přesně to, čím jsem měla být, a hodlala jsem to tak udržet co nejdéle. 16 měsíců poté, co jsem odešla ze sestřiny svatby, byl můj život k nepoznání. Můj druhý román z Valina Media právě získal filmovou adaptaci. Z penzionu jsem se přestěhovala do krásného bytu s výhledem na Puget Sound, což byl Alexandrův dar, který jsem se snažila odmítnout, dokud mi nepřipomněl, že partneři se navzájem podporují. Oficiálně jsme spolu byli už skoro rok a každý den s ním byl jako zjevení. Měl trpělivost s mou nejistotou, štědře mě chválil a tvrdě chránil mou nezávislost. Když se tazatelé ptali na náš vztah, vždy přesměroval pozornost na mou práci. Ona mě nepotřebuje, aby byla úspěšná, říkával. Byla geniální dávno předtím, než jsme se poznali. Já mám jen to štěstí, že jsem toho svědkem zblízka. Moje knihy se překládaly do 12 jazyků. Měla jsem přednášky a podcastové rozhovory a rostoucí komunitu čtenářů, kteří se dělili o to, jak jim mé příběhy pomohly najít vlastní sílu. Už jsem nebyla neviditelná, viděli mě miliony lidí. Ale moje rodina to stále nevěděla. Nechávala jsem je zablokované, udržovala jsem si odstup, budovala jsem svůj nový život bez jejich stínu. Nešlo o pomstu. Ještě ne, šlo o ochranu, o uzdravení, o to, abych konečně měla prostor stát se tím, kým jsem měla být. Bez jejich neustálého snižování to se změnilo jednoho dubnového úterního odpoledne. Gabriela mi v panice zavolala. Viděla jsi zprávy? Někdo prozradil tvoje zasnoubení. Žaludek mi klesl, s Alexandrem jsme byli zasnoubení už 3 týdny a drželi jsme to v tajnosti, než jsme vymysleli, jak to oznámit za našich vlastních podmínek.
Řekli jsme to jen blízkým přátelům a přísahali jim mlčenlivost. O čem to mluvíš? Je to všude, řekla. Zábavní zprávy, sociální sítě, všude. Říkají ti autorka Popelky. Jsou tam fotky z té večeře na nábřeží. Někdo je musel prodat. Zavěsil jsem a otevřel notebook. Měla pravdu. Titulky křičely o autorce bestsellerů, která si získala srdce miliardáře, moje fotografie byla všude, vedle Alexandrovy, vedle spekulací o našich svatebních plánech a mé záhadné minulosti. A pak mi zazvonil telefon, číslo, které jsem neznala, předvolba z Colorada. Bez přemýšlení jsem to zvedla. Harper, matčin hlas byl ledový i ohnivý zároveň. Kde jsi byla? Co se děje? Proč se o tvém životě dozvídám z televize? Pomalu jsem se posadila a srdce mi bušilo. Ahoj, mami. Nezdrav mě. Víš, jak je to trapné. 16 měsíců beze slova a teď si ve všech zprávách zasnoubená s nějakým miliardářem. Vivian je bez sebe. Myslí si, že si to udělala schválně, abys ji znemožnila. Zasmála jsem se. Nemohla jsem si pomoct. Potom všem se Vivian pořád ještě bála, že ji někdo znemožní. Tohle není vtipné, odsekla máma. Dlužíš nám vysvětlení. Dlužíš nám omluvu za to, že jsi zmizela. A dlužíš nám pozvánky na tuhle svatbu. Nic vám nedlužím, řekla jsem tiše. Co prosím? Nic vám nedlužím, zopakovala jsem, tentokrát hlasitěji. 29 let jsem se snažila vydobít si místo v téhle rodině a ty si mi na Vivianině svatbě dal jasně najevo, že ho nemám, dal si můj pokoj cizímu člověku. Protože on byl velká věc a já ne. Posadil si mě ke stolu vedle kuchyně. Nezahrnul si mě do nejbližších rodinných fotografií. Choval se ke mně v lepším případě jako k povinnosti, v horším jako k ostudě, to není fér. S omezenými prostředky jsme dělali, co bylo v našich silách. Měli jste prostředky na všechno, co Vivian potřebovala. Jen pro mě jste nikdy žádné neměli. Na lince se rozhostilo ticho. Když matka znovu promluvila, její hlas se změnil na téměř prosebný. Harper, my jsme tvoje rodina. Ať už se v minulosti stalo cokoliv, určitě můžeme jít dál, ta tvoje svatba je velký okamžik. Měli bychom být u toho. Ne. Jak to myslíš, ne? Myslím tím ne. Nejste pozváni. Vivian není pozvaná. Nikdo z té rodiny není pozvaný. Nadechl jsem se a uklidnil se. Beru si někoho, kdo mě vidí, kdo si mě váží, kdo mi nikdy nedal pocítit, že jsem méněcenná. Tu svatbu naplním lidmi, kteří mě podporovali. Když jsem neměla nic. Ty se na to nehodíš. To nemůžeš udělat. Jsme tvoje krev. Krev není láska, řekla jsem. Krev je biologie. Láska je volba a ty jsi znovu a znovu vybírala, že mě nebudeš milovat. Teď se rozhoduji já. Rozhoduji se obklopit lidmi, kterým na mě skutečně záleží. S Bohem, mami. Ukončila jsem hovor a zablokovala číslo. Třásly se mi ruce. Po tváři mi stékaly slzy, ale nebyly to slzy smutku. Byly to slzy uvolnění, slzy toho, že jsem konečně řekla to, co jsem v sobě dusila celá desetiletí. Alexandr mě o hodinu později našel na balkoně, jak zírám na vodu. Neptal se, co se stalo. Jen si sedl vedle mě a držel mě za ruku. Volali mi, řekla jsem nakonec. Došlo mi to. Chtěli být pozváni. Chtěli, abych se jim omluvila za to, že jsem zmizela. Co jsi jim řekla? Otočil jsem se na něj, na toho muže, který všechno změnil. Řekl jsem jim ne. Řekl jsem jim pravdu o tom, jak se ke mně chovali, a pak jsem zavěsil. Stiskl mi ruku. Jak se cítíš? Přemýšlela jsem o tom. Pořád v něm byl vztek, bolest a smutek po rodině, kterou jsem vždycky chtěla,
ale nikdy jsem ji neměla. Ale pod tím vším bylo něco nového, něco, co se podobalo svobodě. Mám pocit, že jsem se konečně stala tou ženou, o které se píše v mých knihách, řekla jsem. Alexandr se usmál a políbil mě na čelo. Vždycky si jí byla. Jen si tomu musela uvěřit. Seděli jsme tam až do západu slunce a sledovali, jak se obloha nad vodou zbarvuje. Zítra budou další titulky a další otázky a pravděpodobně další telefonáty z čísel, která jsem nepoznávala. Ale dnes večer jsem byla v klidu, dnes večer jsem byla přesně tam, kam patřím. Týdny před svatbou byly vírem radosti a rozvážných rozhodnutí. S Alexandrem jsme společně plánovali každý detail, od místa konání přes menu až po seznam hostů. Vybrali jsme si sídlo na nábřeží u Seattlu, místo se zahradami, které se svažovaly k pobřeží, a výhledem, který sahal až k horám. Oslavy se mělo zúčastnit 300 lidí. Autoři, se kterými jsem se seznámila prostřednictvím Valiny. Čtenáři, kteří se stali přáteli. Kolegové, kteří mě podporovali na mé cestě. Julian, číšník na svatbě mé sestry, který mi řekl, že mé příběhy mohou změnit životy. Přiletěl z New Yorku, kde je nyní úspěšným novinářem. Gabriela mi šla za družičku, zářila ve vínových šatech, které jsme společně vybrali. Pozvánku nedostal ani jeden člen mé biologické rodiny. Snažili se to všemožně změnit. Vivian posílala prostřednictvím mého nakladatele dopisy, každý zoufalejší než ten předchozí. Připomínala mi vzpomínky na dětství, na doby, kdy jsme si byli blízké, na sesterská pouta, na kterých podle ní stále záleží. Ani jednou se neomluvila za to, jak se ke mně chovala. Nikdy nepřiznala, že by něco bylo špatně. Matka zavolala do Alexandrovy kanceláře a dožadovala se, aby s ním mohla mluvit. Jeho asistentka jí oznámila, že vyhrožovala právními kroky, ačkoliv nikdo si nedokázal představit, z jakého důvodu. Tvrdila, že jako moje matka má svá práva. Tvrdila, že se mnou manipuluje bohatý muž. Vykreslila se jako oběť nevděčné dcery. Dokonce i Preston, Vivianin manžel, se ozval prostřednictvím obchodních kontaktů. Naznačil, že rodinné usmíření by prospělo mému obrazu na veřejnosti. Formuloval to jako praktickou radu, jako by mé srdce bylo jen záležitostí značky. Všechno jsem to ignoroval. 2 týdny před svatbou vyšel v bulváru článek o rodinné roztržce. Anonymní zdroje mě popisovali jako chladnou a pomstychtivou, jako někoho, kdo opustil svou milující rodinu kvůli slávě a bohatství. V uvozovkách jsem poznala slova své matky. Obrátila se na tisk. Můžeme reagovat, řekl Alexandr a ukázal mi článek u snídaně. Uveď to na pravou míru. Zavrtěla jsem hlavou. Ať si říkají, co chtějí. Lidé, na kterých záleží, znají pravdu. Jsi si jistý? Podíval jsem se na článek, na pečlivě vypracované vyprávění o mé údajné krutosti. Byla tam fotografie Vivian, která vypadala uplakaně a dokonale hrála zraněnou sestru. Když odpovím, dám jim, co chtějí, řekla jsem. Pozor. Drama. Cestu zpátky do mého života. Nejlepší pomsta je nezapojit se. Nejlepší pomsta je být skutečně šťastný bez nich. Alexandr se usmál a odložil papír stranou. Zmínil jsem se někdy v poslední době, že tě miluju. Za poslední hodinu ne. Považuj to za zmínku. Noc před svatbou jsem nemohla usnout. Stála jsem na balkoně našeho hotelového apartmá a pozorovala měsíc odrážející se na vodní hladině. Zítra si budu brát muže, který viděl mou cenu. Když jsem ji sama sotva viděla, měla jsem se stát něčí vyvolenou rodinou. Myslela jsem na hostelový pokoj, na tenkou matraci a studený vzduch pronikající oknem, které se nedalo zavřít. Na okamžik, kdy jsem začala psát a nemohla přestat. Ta noc mi připadala jako před celým životem, a přesto jsem ji stále cítila v kostech. Všechno dobré v mém životě vyrostlo z té chvíle bolesti. Měla by sis odpočinout, řekl Alexandr a objevil se vedle mě.
Zrovna jsem přemýšlel o tom, jak jsem se sem dostal. A jsem za to vděčný. Otočila jsem se k němu čelem. Jsem vděčná, že mi dali pryč můj pokoj. Jsem vděčná, že mě donutili cítit se tak malá, že jsem musela odejít, abych přežila, protože odchod mě přivedl sem. Na tebe. Ke všemu. Přitáhl si mě k sobě. Já jsem taky vděčný, i když bych si přál, aby na tebe byli hodnější. Byli přesně takoví, jací byli, řekla jsem. Jen jsem konečně přestala očekávat, že budou jiní. Stáli jsme tam spolu a sledovali, jak se kolem nás prohlubuje noc. Zítřek bude krásný. Zítra měl začít zbytek mého života, ale dnešní noc byla určena k uznání cesty, k uctění dívky, která toho tolik vytrpěla, a ženy, která si nakonec vybrala sama sebe. Někde v Koloradu moje rodina pravděpodobně plánovala další krok. Připravovali další dopis, plánovali další veřejnou výzvu, hledali nové způsoby, jak se vložit do mého příběhu, nechápali. Že už nejsou jeho součástí, napsal jsem nový příběh, ve kterém jsem byl hrdinou místo poznámky pod čarou, ve kterém se láska dávala dobrovolně, nikoliv získávala nekonečným dokazováním, ve kterém jsem nebyl důležitý kvůli tomu, co jsem mohl udělat pro ostatní, ale prostě proto, že jsem existoval. Zítra budu kráčet uličkou vstříc budoucnosti, kterou jsem vybudovala vlastníma rukama. Slíbila bych to muži, který po mně nikdy nechtěl, abych byla menší, než jsem, tančila bych pod hvězdami s lidmi, kteří se rozhodli milovat mě, stejně jako jsem se já rozhodla milovat je, a moje rodina by to sledovala zpovzdálí, neschopná se toho jakkoliv dotknout. To nebyla pomsta, ne tak docela. Pomsta znamenala, že jsem se na ně stále soustředila, že mě stále definovalo jejich odmítnutí. Tohle bylo něco jiného. Tohle bylo posunutí se dál tak dokonale, že jejich nepřítomnost nebyla konstatováním, ale prostě faktem. Naučili mě, co jsem nechtěl. Ukázali mi, co jsem odmítal přijmout. A tím mě osvobodili. Abych našel vše, co jsem skutečně potřeboval, šla jsem dovnitř a konečně usnula, snila jsem o zahradách a slibech a o životě, který patřil jen mně. Ráno v den svatby se rozednilo jasně a zářivě, den, který byl jako zaslíbený. Probudilo mě sluneční světlo pronikající okny a šumění jemných vln na pobřeží pod námi. Chvíli jsem ležela v klidu a nechala na sebe působit význam toho dne. O 10 minut později vtrhla dovnitř Angela s kávou a nadšením. Je čas stát se nevěstou, oznámila a prakticky poskakovala. Vlasy a make-up jsou připravené ve vedlejším apartmá. Květiny právě dorazily. Všechno je perfektní. Všechno bylo dokonalé. A přesto... Volali ještě někdo? Zeptala jsem se a přijala kávu. Zaváhala. Tvoje matka se snažila dovolat na recepci hotelu. Odmítli ji. Pomalu jsem přikývla. Částečně jsem to očekávala, ani v můj svatební den nemohli jednoduše respektovat mé přání. Ochranka ví, co má dělat. Pokračovala Gabriela. Nikdo bez pozvánky se k obřadu nepřiblíží. Alexandr se o to postaral. Chvíli jsem o tom přemýšlela, o tom, že jsem potřebovala ochranku, aby mi na svatbu nepustila vlastní rodinu. Mělo to být smutné. Možná to smutné bylo. Ale hlavně mi to připadalo jako ochrana, kterou jsem si zasloužila. Hodiny, které následovaly, se nesly ve znamení příprav. Moje šaty byly ze slonovinového hedvábí, jednoduché a elegantní, nic podobného jako složité šaty, které měla Vivian. Vybrala jsem si je právě proto, že jsem se v nich cítila jako já, protože už jsem se nesnažila být někým jiným, zatímco vizážistka pracovala. Přistihla jsem se, že přemýšlím o příbězích, které jsem napsala, o ženách, které odešly od toxicity a našly svou sílu. Vždycky jsem v ně věřila, i když jsem se snažila věřit sama sobě. Dnes jsem se stávala jednou z nich, a to tím nejdoslovnějším možným způsobem. Jsi připravená, řekla konečně Gabriela a ustoupila. Aby se na mě podívala. V očích se jí leskly slzy. Harper,
jsi tak krásná. Podívala jsem se na sebe do zrcadla. Žena, která se na mě dívala, nebyla ta dívka z hostelu. Nebyla to neviditelná dcera, ani snaživá servírka, ani přehlížená sestra, byla to autorka, partnerka, žena, která si vybrala sama sebe. Udělejme to, řekla jsem, obřad se konal v zahradě panství s výhledem na vodu. 300 hostů seděli na bílých židlích mezi květinami a jejich tváře zářily radostí. Juliana jsem viděla blízko přední řady, usmíval se jako hrdý bratr, viděla jsem redaktory a nakladatele a čtenáře, kteří posílali dopisy, že jim moje knihy změnily život. Viděla jsem společenství lidí, kteří se rozhodli mě milovat a kterým jsem se rozhodla lásku oplatit. Alexandr čekal u oltáře, a když se naše oči setkaly, zbytek světa se rozplynul. Tento muž mě viděl na dně. Věřil ve mne, když jsem nemohl věřit sám sobě, nabídl mi příležitosti, aniž by za to něco žádal, a zamiloval se do mě ne kvůli tomu, co jsem mu mohla dát, ale kvůli tomu, kým jsem byla, kráčela jsem k němu a každý krok mě vzdaloval od života, který jsem nechala za sebou. Když jsem došla k oltáři, vzal mě za ruce. V očích mu zářily neprolité slzy. Přišla si, zašeptal, což byla vzpomínka na naše první rozhovory o tom, jak se ukázat lidem, na kterých záleží. Vždycky přijdu, zašeptala jsem zpátky, obřadník zahájil obřad, ale sotva jsem slyšela slova. Příliš jsem se soustředila na Alexandrovu tvář, na život, který se před námi rozprostíral, na zázrak, že jsem přesně tam, kam patřím. Vyměnili jsme si sliby, které jsme si sami napsali. Byly výmluvné a upřímné. Moje byly prosté. Celý život jsem čekala, až budu vyvolená. Dnes si vybírám zpět. Vybírám si tebe. Vybírám si nás. Vybírám si tohle. Když jsme byli prohlášeni za manžele, potlesk, který se zvedl ze zahrady, působil jako vlna tepla, která nás nesla vpřed. Políbili jsme se, když se slunce třpytilo na vodě, když blesky fotoaparátů. Když 300 lidí oslavovali lásku, kterou jsme vybudovali z ničeho, někde daleko, moje rodina nebyla pozvána a nebyla přítomna. Ta nepřítomnost byla svým způsobem prohlášením. Hostina se konala ve skleněném pavilonu s výhledem na záliv. Na stolech pokrytých bílým prostíráním se nacházely dekorace z polních květin a svíček, při míšení hostů hrál smyčcový kvartet, šampaňské teklo volně proudem a rozhovory stoupaly v radostném krescendu. Procházela jsem davem s Alexandrem po boku, přijímala gratulace a objímala přátele. Každý obličej, který jsem viděla, byl někdo, kdo mě podporoval, věřil ve mě, ukázal se, když na tom záleželo. Julien mě zastihl během tiché chvilky u stolu z dezerty. Pořád si vzpomínám na tu noc na svatbě tvé sestry, řekl. Vypadala si tak ztraceně a teď se na sebe podívej. Řekl si mi, že moje příběhy mohou někomu změnit život, odpověděla jsem. To změnilo ten můj. Usmál se. Vždycky jsem věděl, že budeš v pořádku. Jen jsem nevěděl, že to bude vypadat takhle velkolepě. V průběhu večera zazněly proslovy. Gabriela mluvila o našem přátelství, o tom, jak jsem se z někoho, kdo se omlouval za svou existenci, proměnila v někoho, komu patřila každá místnost, do které vstoupila. Alexandrův obchodní partner Benjamin vyprávěl o tom, jak se o mě Alexandr poprvé zmínil, jak se mu rozářily oči způsobem, který Benjamin nikdy předtím neviděl. Když přišla řada na Alexandra, postavil se a podíval se na mě přes celou místnost. Když jsem potkal Harper, začal, neznala svou vlastní hodnotu, svět jí léta přesvědčoval, že je méně cenná, a ona tomu začala věřit. Ale já jsem viděl něco jiného. Viděl jsem ženu s ohněm v srdci a příběhy v duši, viděla jsem někoho, kdo toho tolik přežil, a přesto měl schopnost tak hluboké lásky. Mou největší ctí není budování společnosti nebo vydávání bestsellerů. Mou největší ctí je, že si mě vybrala, abych byl svědkem jejího stávání se. Otřela jsem si slzy z očí. Když místnost propukla v potlesk později, když jsme měli první tanec,
se Alexandr naklonil těsně k mému uchu. Tvoje matka se pokusila rozbít bránu. Mírně jsem se zapotácela. Cože? Ochranka ji a Vivian zastavila. Zřejmě jeli celou noc z Coloreda. Podívala jsem se na něj a pátrala v jeho tváři. Jsou tam ještě? Odjeli. Ochranka jim dala jasně najevo, že je nevpustí. Tvoje matka jim zřejmě udělala pořádnou scénu. Zase vyhrožovala žalobami. Částečně jsem pocítil, že mě něco píchlo. Nezrovna pocit viny, jako spíš ozvěna viny, pozůstatek let strávených pocitem odpovědnosti za jejich emoce. Ona se opravdu nedokáže smířit s tím, že ji nepotřebuju, řekla jsem. Nedokáže se smířit s tím, že jsi šťastný bez ní, opravil mě Alexandr. To jí skutečně trápí. Ne tvoje nepřítomnost, ale tvůj rozkvět. Měl pravdu. Moje rodina strávila roky předpovídáním mého selhání, počítala s mou závislostí. Můj úspěch nebyl jen překvapením. Byla to obžaloba všeho. Čemu o mě věřili? Chceš si dát pauzu? Zpracovat to, zeptal se, zavrtěl jsem hlavou. Oni si tenhle den zkazit nenechají. Už toho zničili dost. Tancovali jsme dál. Hudba se rozléhala. Kolem nás se hosté smáli a slavili a někde za branou odjížděli moje matka a sestra zpátky do Coloreda, odmítnuté a odhalené. To pomyšlení mi nepřinášelo žádnou radost. Ale přinesla mi klid později toho večera, po rozkrojení dortu, hození kytice a posledním tanci, jsem stála sama na terase pavilonu. Hosté začali odjíždět a jejich auta se vracela po příjezdové cestě k usedlosti. Voda už byla temná a spojovala světla vzdáleného města. Gabriela mě tam našla. O čem přemýšlíš? Zeptala se. Přemýšlím o ženě, kterou jsem byla před 16 měsíci, o tom, jak se bála, jak malá si připadala, a přemýšlím o tom, jak by se cítila, kdyby tohle viděla. Co bys jí řekla? Zvážila jsem otázku. Řekla bych jí, že lidé, kteří ti ublížili, nemají právo tě určovat. Řekl bych jí, že odejít není slabost. Je to moudrost. A řekl bych jí, že láska, kterou hledá, existuje, jen ji musí přestat hledat tam, kde jí nikdy nebyla nabídnuta. Gabriela mě objala kolem ramen. Stala se s jí, víš, tou ženou, o které si pořád psala. Možná jsem jí byla vždycky, řekla jsem. Jen jsem potřebovala svolení, abych tomu uvěřila. Stáli jsme tam a pozorovali hvězdy, dva přátelé na konci dokonalého dne. Zítřek měl přinést nové výzvy a nové kapitoly. Ale dnes večer jsem byl prostě vděčný. Vděčná za bolest, která mě hnala kupředu, vděčná za lidi, kteří mě zachytili, když jsem spadla. Vděčná za odvahu, kterou jsem konečně našla, rodina tu nebyla. To byla jejich ztráta, ne moje. 6 měsíců po svatbě se ve zprávách objevila reportáž, která mi přiblížila poslední kapitolu rodinného příběhu. Vivianin manžel Preston byl vyšetřován kvůli podvodům s nemovitostmi, jeho developerská společnost, která se na té svatbě zdála tak působivá. Byla postavena na zfalšovaných povoleních a podplacených inspektorech, vyšetřování odhalilo roky nezákonných obchodů a Preston čelil obvinění z trestného činu, za který by pravděpodobně šel do vězení. Vivian, která si ho vzala kvůli postavení a jistotě, nezískala ani jedno, ani druhé, rozvod byl rychlý a veřejný. Přišla o dům, auta i životní styl, kterým se tak pyšně chlubila matka, která do Vivianina úspěchu investovala tolik ze své identity, byla zničená. O tom všem jsem se dozvěděla z druhé ruky, z článků a od vzdálených známých. Neoslovila jsem je. Oni také ne. Nebyla to ironie, moje rodina dala přednost Prestonovu obchodnímu partnerovi přede mnou, protože to byla velká věc. Konexe a postavení jim byly přednější než základní slušnost, a teď se tyto vazby rozpadly a odhalily hnilobu pod naleštěným povrchem. Neměl jsem z jejich pádu žádnou radost.
Opravdu jsem nikomu nepřál utrpení, ani těm, kteří mi způsobili bolest, ale také jsem necítil žádnou povinnost je zachraňovat. Oni se rozhodli sami. Žili s následky, můj život mezitím dál vzkvétal. Můj 4. román debutoval na 1. místě. S Alexandrem jsme začali diskutovat o založení rodiny, cestovali jsme do míst, o jejichž návštěvě jsem jen snila, podporovali literární programy a setkávali se čtenáři po celém světě. Byla jsem šťastná. Opravdu, hluboce šťastná, ne to performativní štěstí, kdy se snažíme něco dokázat, ale tichá spokojenost z dobře prožitého života. Jednoho odpoledne jsem dostal dopis. Byl přeposlán prostřednictvím mého nakladatele z adresy v Colorado Springs. Psala ho moje matka. Málem jsem ho neotevřený vyhodil. Ale něco mě přimělo si ho přečíst. Dopis byl stručný, matka v něm psala, že se mýlila, že léta upřednostňovala Vivian, protože Vivian vyžadovala pozornost a já ji nikdy nevyžadovala, že si teď uvědomuje. Že si spletla mlčení se spokojeností a že díky mé ochotě přijímat méně mi snadno dávala méně, nežádala o odpuštění. Nežádala, abych ji pozval zpátky do svého života. Prostě řekla, že je jí to líto a že doufá, že jsem tak šťastný, jak se zdá. Přečetl jsem si dopis 2krát a pak ho odložil, nevěděl jsem, jestli na něj vůbec někdy odpovím. Nevěděl jsem, jestli se dá škoda napravit, nebo jestli o to vůbec stojím, ale ocenil jsem, že konečně prozřela, i když to přišlo pozdě. Alexandr mě našel sedět u okna, dopis na klíně. Od tvé matky? Přikývla jsem. Omluvila se, opravdu se omluvila. Co si o tom myslíš? Připadám si, jako by se právě otevřely léta zamčené dveře. Nevím, jestli jimi chci projít, ale aspoň vím, že je to možné. Cože, zeptal jsem se, posadil se vedle mě a vzal mě za ruku. Ať se rozhodneš jakkoliv, budu tě podporovat. To byla ta věc, která se týkala skutečné lásky. Nevyžadovala rozhodnutí. Jednoduše nabízela přítomnost. Nakonec jsem se rozhodla neodpovědět. Zatím ne. Možná někdy, pokud bude uzdravování pokračovat, pokud se podaří obnovit důvěru, ale celý život jsem upřednostňoval jejich potřeby před svými. Tentokrát budu postupovat svým vlastním tempem. Moje matka a Vivian čelili následkům svých rozhodnutí. Preston šel na 4 roky do vězení, Vivian se přestěhovala do malého bytu a přijala práci administrativní asistentky. Její sny o luxusu se rozplynuly, matka prodala rodinný dům a žila v tichosti, obklopena troskami priorit, které prosazovala. Nebyl jsem škodolibý. Nepřišel jsem jim připomenout, o co přišli. Prostě jsem žil svůj život, který je už nezahrnoval, jen jako vzdálené postavy v příběhu, z něhož jsem vyrostl, když jsem ten večer seděla na našem balkoně a pozorovala západ slunce nad Seattlem. Myslela jsem na tu dívku z pokoje v hostelu, na tu, která začala psát a nemohla přestat, na tu, která se rozhodla konečně se stát ženou, o které vždycky psala. Dokázala to. Navzdory každému očekávání, každému odmítnutí, každému okamžiku. Kdy jí někdo říkal, že nestačí. Dokázala to, položila jsem si ruku na břicho, kde právě začínal růst nový život. Alexandr to ještě nevěděl. Řeknu mu to dnes večer u večeře, v domě, který jsme společně vybudovali. Moje rodina se mě snažila zmenšit, místo toho mě osvobodili a teď jsem budovala něco krásného, něco, co poroste a bude vzkvétat bez jejich stínu. Cesta od té horské chaty k tomuto okamžiku byla bolestná a proměňující. Když se ohlédnu zpět, nezměnil bych ani jeden krok, každá bolest mě posunula vpřed. Každé odmítnutí mi uvolnilo cestu, usmívala jsem se na západ slunce, na budoucnost, která se přede mnou rozprostírala. Přestala jsem se nechat rozhodovat o své hodnotě. A to, jak jsem si uvědomila, byla ta největší pomsta ze všech.